Zdravím vás, přátelé, na mým kanále. Milan kanál nebo miglans12.com. A chtěl jsem si s váma popovídat, jsem zase na svém místě. Já si ho teď poslední dobou občas hraju. A něco se mi nepovedlo, chtěl jsem připomenout Václava Neckáře, kterého jsme rádi poslouchali. Mládí, vynikající zpěvák, nebo Petra Muka. Ale nedařilo se mi s počítačem, furt to mrzne, tak jsem potřeboval sloky. Text. Tak až příště. Já nechci, aby to bylo, prostě aby někdo srovnával s originálem. Ale jen takovou vzpomínkovou, vzpomínky udělat a tu melodii dát, no, ve svým hlase. Taky připomenout tu dnešní dobu, že člověk by nejradši zpíval o lásce, o kráse na zemi, o přírodě, ale pořád se nám žinou myšlenky z dnešní doby, kterou prožíváme většina aspoň těžce. Mluvám se. Takže člověk se najednou inklinuje k těm apokalyptickým písničkám, co má v hlavě. Není to lehká doba, hlavně při nadcházející zimě, při Vánocích. Sami zákazy, nakazují se weby a různý názory. Tak jsem vás chtěl pozdravit a budu rád, když se podíváte na můj kanál. Milan kanál. Budu rád, když občas dáte nějakýho lajka nebo nějaký názor. Dneska bylo docela fajn. Před chvilkou jsem byl ještě v Tilku a teď už jsem se musel přioblíct. Jinak chodíme na houby, jako asi každý houbař. Já už jsem od dětství chodil na houby, takže rád houbařím. Teď už jsme jenom dva, ani to nesníme, ale člověka to furt láká. Je to taková, člověk se odreaguje od dnešních starostí, nebo vůbec od životních starostí. Jo. A nezávidím mladým, kteří schánějí bydlení a chtěli by rodinu. Mají to ještě těžší, jsme měli my. Potřebují spoustu peněz. Volby dopadly, jak dopadly. Ve světě je to čím dál horší. Snad se nedožijeme nějaký ošklivý války. To by člověk nikomu nepřál. To není jak hra na počítači. Tím mladým bych doporučil nějaký ty dokumenty. Nebo ať přirovnají 8.9.30. Na Československu vítali německou armádu, kolik jich tam hajlovalo a kolik z nich skončilo v koncentrácích. Že, no, vítat ďábla, jak se říká, podáš prsta, schrantne tě celýho. Ličky, já vás zdravím. Občas se mi na Facebooku člověka to nedá a komentuje, ale jako taky to není dobrý. No. Člověk by se měl nějak odreagovat. Nechci mluvit prostě jako, já říkám, dneska prostě
se vyjadřují spoustu lidí i ženy tak sprostě. Přitom nejsem žádný cimprlých, jo. Dělal jsem na šachtě mezi chlapama, tam to bylo, jak si říká, normální, jo, ale také se vyjadřovat ženy. Co já jsem slyšel, malí děti, ani jestli jim bylo 5, mrtká holky a takhle mrtká, jo, to je neskutečný. 5 let ani nebylo možné. A nebyli to jako Romové, ne? Bílí. Jo. Takže by se chtěla by se to, aby to lidi nechali ty zprostoty, a jsou to i politici, jo, názvu kokot a takový ty věci, jo. Píča, já to tady musím takhle, aby to, abyste si to nějak probrali, že takhle vošklivě nadávat prostě na veřejnosti nebo do média vůbec, to je něco. Na to by měl být možná nějaký zvláštní kanál a tam by si to každý mohl najít, užít si to, ale ne ve veřejním prostoru, nadávat si navzájem takové nadávky do komentářů, takové nadávky, to je hnus prostě. To s člověkem nemá nic společného. To se prostě napíše někdo docela rozumný komentář, pak do toho ty slova a to už se degraduje absolutně na to nejhorší míru. Jo. Já se k tomu nechci, taky bych mohl dělat takový kanály o ty politice, vím hodně věcí o lidech, kteří jsou v Evropské unii nebo naší politice, o jejich rodinách. Dneska už toho člověk si najde všechno možný. Jsou to prostě takový za peníze i vlastní mámu, i rodinu. Doma možná už peníze přehazují vidlema. Jo. Prostě nemůžeme v klidu žít. I na té Ukrajině, i v Rusku. Tolik životů, jo. Mladých, jo. Já nevím, že se nebouří ani na Ukrajině lidi, že jim tam umírají kluci, tátové, ne? Zas se rozjela velká vlna uprchlíků, jak tomu říká. Já už tady neříkám uprchlíci, ale přísun dle plánu toho Karelgiho, jak se to říká, Rothschildu a Rockefelleru, Sorošovců. Toto je temná doba. A ještě může být hůř. Tady si všimnete našich politiků, nebo jak se to ve světě i ty názory kolem i naší politiky, jo. Tak já říkám, kdyby se, nedej bože, rozjela ta třetí světová válka, tak ještě náš stát nás všechny budou soudit za to, že jsme to my vyprovokovali. Oni si umyjou ruce, jestli někdo zůstane na světě, nebo to oni si dají pozor, aby nezničili všechno. Nakonec nás budou soudit podobně vymyšleným, jak před druhou světovou válkou. Tam vymýšleli incident. Si to můžete najít, já to nebudu říkat. A pak, že jsme zavinili my druhou světovou válku. Jo. Lidičky, mějte se hezky. Budu rád, že si poslechnete nějaké moje písničky. Je to můj koníček. I když jako trochu ta nálada mi klesla. V začátku to bylo taky perfektní a ta doba se zhoršuje, všechno je drahý. Živíme se z jednoho důchodu. Člověk, aby žádal o podporu, taková ostuda. Člověk dělal 47 let těžkou práci, hlavně hornictví. A já se musím také ponižovat. Tady do práce už taky jen tak nikdo neveme, starý horníka nikdo nechce.
To bylo i za komunistů, jak člověk řekl, že dělal na šachtě, tak obraceli hlavy a oči sloup. Tak hlavně přejme si navzájem, aby ta doba byla lepší, aby se politici, když už se chce dělat politikem, aby se staral o vlastní občany, ne o cizí, jo. Aby, když tam vidíte na Ukrajině, ve školách učí děti hajlovat, ty si ani neuvědomují, co to je fašismus nebo takovýhle ty ideologie. No, jsem se zase rozpovídal. Takže já už tady dneska budu končit a příště si připravím nějaké písničky, abych vzpomenul naše výborné zpěváky. My jsme si jich taky tehdy nevážili, těch našich známých, my jsme říkali 10. Furt zpívají dokola, ale dneska si člověk uvědomuje, že to byla opravdu kvalita. Od Gota, Ondráčkou a teď tu Zagarovou. A mě ještě Chladila, že hodně jich nežije už. A dneska, když slyšíme prostě tu hudbu nebo i hlasový projev, tak to nemá takovou kvalitu. Všechno se degraduje, i filmy, seriály v televizi. Zase začali mluvit do pořadu, to se nedá koukat. Paní to ještě vydrží, já to nemůžu vydržet už. Ani co tam dávají, když tak tam dají něco zahraničního, to už je 20-30 let starý. Tak se na to podívám, na ty staré koubojky, to jo. A já běda začnu do toho kecat, tak už to nejde. Já to říkám degradace hlavně našich, když to našich pohádek. Já už to televizi nemůžu vidět, v začátku jsme se koukali na politiku, žrali jsme to. Než to člověk pochopí, o čem to je, že komentátoři za peníze, jako kdyby nám říkali ve zprávách, bude čím dál hůř, hoďte si mašli. Nejlepší, když si hodíte mašli, uděláte službu těm, co chtějí snížit počtu lidí na planetě, to samé jsou i ty války. O nic jiného nejde. Nechápu, jak někdo jde za peníze tam vraždit. Děti, rodiny, jo, takový zbraně, jo. Ještě se vymýšlí čím dál horší. Jo. To s člověkem nemá nic společného. To je jako by do člověka vletěl ďábel nebo slouží ďáblu. Když nejsem tolik věřící, tak člověk by se jim modlil za to, aby se ten svět uklidnil. Aby si lidi udělali pořádek, odsoudili ty zloděje a podvodníky. Lidičky, já se s váma budu loučit. Budu rád, se půjdete podívat na můj kanál. A přijďte si se mnou zaspívat. Odlehčit se od dnešní doby. Takový byl původně můj záměr. Abych se neopakoval jako ty ostatní kanály. Když tam všichni, jestli to je mainstream nebo alternativa, já v tom vidím úplně skoro stejný smysl, že jsou obě strany někým financovaný, jo, a aby prostě na internetu bylo spoustu lidí, na YouTube, aby lidi komentovali, když za to dostávali banány, dneska je nechali, protože čím víc lidí, tím víc peněz, také se to nebude, že to nevyřeší takovým způsobem. Je nejhorší, že
Furt se říká, že lidi musí padnout na dno, než přijdou rozumu, jenomže to dno nemusí být žádný. A když, tak z toho dna to půjde strašně těžko. Tak lidičky, mějte se hezky. Jestli jste si mě doposlechnul, tak jsem rád a tak se s váma loučím.